Městský úřad rozšiřuje provozní dobu. Začal 6. otrokovický fotosalon a zahradnictví technických služeb připravuje jarní sadby. Novinku pro obyvatele města i přilehlých obcí přichystal Městský úřad Otrokovice. Na základě žádostí občanů na některých pracovištích prodloužil a na některých upravil pracovní dobu tak, aby vyhovovala co nejvíce klientům. Tím prvním je prodloužení provozní doby pokladny městského úřadu, kdy pokladna v první a v druhé budově bude otevřena tak, aby došlo k eliminaci polední pauzy. To znamená, že pokud klienti přijdou v kteroukoliv dobu, bude pokladna otevřena buď to na první nebo na druhé budově. Dále je také pro klienty připravena možnost sjednat si schůzku i mimo úřední dny. To znamená, po předchozí domluvě s konkrétním pracovníkem se může klient, občan města, objednat. Tradičními úředními dny jsou pondělí a středa, kdy úřad navštěvuje také nejvíce občanů. Pro lepší obslužnost klientů i rychlejší vyřízení potřebných záležitostí je Městský úřad Otrokovice připraven pomoci občanům i mimo tyto dny. Další změnou, ve které je Městský úřad Otrokovice asi jediný v kraji, možná i v republice je to ojedinělý případ, je prodloužení úřední doby ve středu až do 17.30, ale tato služba je dostupná teprve po předchozí telefonické domluvě. Jaro se pomalu ozývá a v zahradnictví technických služeb už jedou na plné obrátky práce na množení a sadbě květin a rostlin určených pro městskou zeleň. Jako první jsou tradičně na řadě muškáty neboli pelargonie. Ty budou ozdobou náměstí i některých ulic, kde z květinových košů tvoří barevné převisy. Takže jsou to tradičně muškáty, které tvoří velké závěsy ve dvou barvách, červené a růžové, a v této kombinaci se pak budou vysazovat na sloupy veřejného osvětlení. Jsou to vyzkoušené odrůdy, které nám každý rok vytvářely záplavu květů, tak v této kombinaci pokračujeme i tento rok. Zahradnictví technických služeb tradičně připravuje vedle výsadby městské zeleně i část produkce přímo pro obyvatele města. Ano, pro občany a pro zákazníky jsou připraveny muškáty v různých barvách, odstínech červené, růžové, popřípadě lila barvách a další balkonové rostliny, které teprve budeme sázet. Každým rokem se mění trendy v barvách muškátů, jak je tomu letos? Tak lidi mají nejvíc zájem o výrazné odstíny červené, popřípadě růžové. Menší zájem je odrůdy, které tvoří plný květ, popřípadě odrůdy, které jsou příliš tvavé. Protože lidi žádají barvy, které jsou výrazné a jsou vidět v podstatě z dálky na balkónu domu. V zahradnictví pěstujete nejenom muškáty, ale připravujete i další rostlinky, které to jsou? Tak tradičně to budou petunie, surfínie, milionbelsky, pak to budou nějaké novinky, které zkoušíme tento rok poprvé, různé balkonové rostliny. A v podstatě zachováváme druhy odrůdy, které se lidem dobře dařili a s kterými mají v pěstování úspěch. Vedle okrasných či balkonových květin pěstuje zahradnictví i další rostliny, například k upotřebení v kuchyni. V pařeništi máme přísadu salátu, je to salát raný, určený k rychlení, do skleníku na fóliových tunelů, popřípadě sadbu kedluben. Kedlubny jsou hybridní, bílé, které jsou určeny také k rychlení, po případě kedlubny modré, které jsou určeny pro výsadbu na venkovní záhony. Za chvíli bude možné vidět pracovníky zahradnictví při práci přímo v ulicích Otrokovic. Tak ve městě začínáme tradičně údržbou trvalkových záhonů a v podstatě od chvíle, kdy počasí dovolí a kdy rostliny budou schopné se zbavit zimní přikrývky. Tak v první řadě budeme udržovat trvalkové záhony a letničkové záhony začneme vysazovat až, jak se říká, po zmrzlých, až v podstatě pomíjené nebezpečí jarních mrazíků. Hydrologická situace potání bohaté sněhové nadílky je v normě a v nejbližších dnech se bude jen zlepšovat. Tak vypadá analýza údajů tabulek Českého hydrometeorologického ústavu, který monitoruje průtoky a hladiny řek v celé České republice.
Na Moravě ve Spytihněvi kulminovala hladina ve čtvrtek 28. února na 288 cm. Pro první, tedy základní a nejnižší stupeň povodňové aktivity, tedy bdělost, je přitom určena výše hladiny na 400 cm. V době největšího tání tak dosáhla hladina necelých 3/4 úrovně prvního stupně. Od čtvrtka Morava opět klesá, když v pátek 1. března už byla hladina o více jak 1,5 metru pod úrovní povodňové aktivity. Tento trend má pokračovat i v příštím týdnu, i přes vyšší téměř jarní teploty. Podobně je na tom řeka Dřevnice, která se v době největšího tání nedostala ani k poloviční hranici povodňové aktivity a výška její hladiny by se měla do konce týdne ustálit na normálu. Sportovní hala na Štěrkovišti opět ožije futsalem. Finále nejvyšší české ligy se odehraje již první víkend v březnu. Na napínavé souboje nejlepších českých futsalových celků zvou pořadatelé. Tuto sobotu a neděli se koná ve sportovní hale Střední odborné školy Otrokovice na Štěrkovišti takzvané finále four v sálovém fotbale, čili střetnou se poslední 4 celky, které hrajou celostátní ligu sálového fotbalu o titul mistra České republiky. V sobotu začíná program ve 14 hodin, kdy začínají semifinálové zápasy. Soupeři, kteří už jsou daní, hrají dva zápasy v sobotu a vítěz vlastně postupuje do finále o titul a poražený bude hrát o třetí místo. O třetí místo se bude hrát v neděli v 10 hodin a o titul ve 12. Samozřejmě, že můžou přijít lidé fandit, já očekávám, že všichni hoši, kteří tady 37 roků hráli sálovku, teď hrajou futsal, kteří to mají v srdci a v krvi tady ten sport, tak se přijdou podívat. Já bych v této souvislosti poděkoval svému zaměstnavateli Střední odborné školy Otrokovice, že nám umožnila se hrát tady to final four v prostorách sportovní haly Střední odborné školy. Už po šesté se v Otrokovické besedě sešly nejlepší fotografická díla členů Otrokovického fotoklubu s názvem Otrokovický fotosalon. Je tu zastoupena krajinná fotografie, je tu zastoupené zátiší, je tu zastoupena figurální fotografie, reportáž. Myslím si, že to je docela široká škála. Od 1. března je možné zhlédnout nejen díla otrokovických fotografů, ale pozvání přijali i hosté z fotoklubu Art Collegium Frýdek Místek. Zkrátka docela dobře si rozumíme a tak nějak máme se rádi jako takové nějaké bližší fyzické vztahy, ale zkrátka jsou to lidé, s kterými se cítíme dobře. Je to spíš tím, že si rozumíme jako lidé, ne jako fotografové, ale jako lidi, že zkrátka, jak už jsem říkal, je nám spolu dobře a cítíme se spolu dobře, dobře spolu vycházíme, bavíme se velice dobře, takže já si myslím, že všechny předpoklady pro to, aby ta spolupráce fungovala nadále, tak jsou naplněny. Dneska chystáte speciální akci poprvé v historii, co to je? Fotoklub, náš otrokovický fotoklub nejenom, že myslí na budoucnost, kterou máme docela vytyčenou, ale myslí taky hlavně na minulost. A myslím si, že tam je důležité to, aby jsme si vážili těch lidí, protože řeknu to takhle, v letošním roce oslavuje fotoklub už 64 let své existence. A myslím si, že tam je důležité, aby jsme se podívali i zpět do minulosti. A poděkovali těm, díky ním vlastně náš fotoklub dál žije a můžeme tady dneska být, vystavovat. A tak se náš fotoklub rozhodl, že vlastně udělá takovou síň slávy fotoklubu. A dnes bude poprvé uveden do síně slávy dlouholetý člen fotoklubu a je to taky u jeho příležitosti významných 80. narozenin, pan Karel Oplt. No tak nevím, já jsem zase tak moc úspěšný nebyl, sice nějaké ocenění jsem dostal, ale nikdy ne nějakou první cenu, většinou to byla druhá nebo třetí a nebo pátá. Já jsem začal v roce 67 v Maravanu, my jsme měli závodní klub, tak jsme tam měli fotokroužek zároveň. No a v roce 79 se ty závodní kluby všechny fotokovizích spojily a od té doby jsem působil tady v tom fotokroužku až do roku asi 2005 nebo 2006. Jezdili jsme do terénu, já osobně jsem se teda věnoval většinou krajině a já dělám turistiku, takže jsem to spojil dohromady a tak prostě hlavně z té
z těch zájezdů různých, to jsme pořádali hodně těch zájezdů. Já jsem velmi rád, že jsme dneska mohli přivítat všechny návštěvníky 6. otrokovického fotosalonu. Jsem strašně moc rád, že tady fungují lidé, kteří jsou schopni zorganizovat tak pěknou významnou akci v Otrokovicích. Přivítali jsme zde také hosty z Frýdku Místku, to znamená, jde vidět, že otrokovičtí fotografové a všichni, kteří se zajímají o tento druh umění, tak mají své kořeny nejen v Otrokovicích, ale na celé Moravě a od města Otrokovice všechny tyto lidi, kteří se takhle dobrovolně schází a prostě spolupracují, podporuje. Tou podporou rozumíme nejenom finanční podporu jejich činnosti, kdy jsme dokázali před koncem roku poskytnout mimořádné peníze v řádech několika desítek tisíc korun otrokovickému fotoklubu, ale také tím myslím prostory pro jejich činnost. Město Otrokovice zrekonstruovalo a v současné době rekonstruuje bývalý objekt bývalého relíbaru v sídlo nebo v galerii, kde bude sídlit nejenom toto občanské sdružení fotoklub, ale také občanské sdružení Rozumění a klub přátel historie města Otrokovice. Tato investice spolíká v řády 100 tisíců korun, ale my po letech můžeme předstoupit před tyto organizace, které se zabývají kulturou v různých podobách a uměním, historií, a říct, že pro ně máme odpovídající podmínky pro jejich činnost, a tomu jsem velmi rád. Výstava potrvá do 30. března a bude přístupná vždy ve všední dny od 8 do 18 hodin, o víkendech pouze v rámci kulturních pořadů. Vstup je zdarma.